ty si tam neviděl celou dobu, ježiši, dělej. Čau, vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Garry's Modu Hide and Seek na téma SpongeBob a je tady se mnou opět Nakaši a Citron. Čau čau. Takže já zdar lidi. Kluci a holky, děkuju za velkou podporu u minulé epizody, budu velice rád, když mi stejnou podporu a lásku ukážete i zde a zanecháte tady třeba 7000 lajků. Proto budu velice rád, když to pošlete vašim kamarádům, zanecháte tady odběr a zvoneček pro další podobný videa, v popise videa máte taky odkazy na kanály tady, tady Citrona, který mě vlátí pokladnou, úplně Patrik a samozřejmě kanál i Nakašiho. Nicméně máte tam taky odkaz na merch, proto budu velice rád, když se ho objednáte a když se ho objednáte, budete patřit do naší opičí rodiny. No nic, jdeme se na to vrhnout, hoši. Kapitalismus. OK, tentokrát nás bude hledat Citron, jakožto plankton, a my se jdeme schovat. Pojď na kašu. Dobře. Hele, já bych vymyslel fakt nějakou basic věc, kde ještě, nebo ne, víš co, nebudem vymyslet nic basic, protože ono to dopadne špatně. Radši vymyslíme něco, co už fungovalo předtím. Dobře. Myslíme, použijem. A nebo to říkám jenom proto, aby si nemyslel, že vymyslím nic novýho. Já si stejně jdu ukrást ten recept na hambáč, jo, takže. OK. Jeli to? Jeli to, kopy to, platí to? Vůbec možné. Jeli to. Jeli to. Jo, tady se schovám příště, to je dobrý. Ježiš, on je někde. Já vím, kde se schovám příště. Pokud se teda příště budu mít jak. Nebo takhle, pokud tady bude možnost příště se schovat. Pokud se budeš mít pod vodou, to je jednoduchý docela. Já jsem teďkom pod vodou. No to. Dík za nápovědu. Myslím pod vodou a dole je bazén se zombíkama, to je hodně divný. Taký podvodník trošku. Tak hoši, já jsem tady schovaný. Já jsem už taky schovaný. Tady dělají ty automaty na nápoje všude pod vodou. Vydávaj nápoje. Ano. A vydělávají peníze. Tyjo, jak to, že on tady, on místo toho, aby hledal nás, tak hledá schovky, kam se má schovat. A třeba těma schovkama právě potom najde nás, protože my tam budeme. Třeba jo? To je prostě převlácená psychologie. Hele, ho tamhle vidím, jak tam běhá plankton. Tyjo, tak když mě vidíš, tak aspoň že jsem ve správný vrchní půlce mapy. A nebo ti vidím přes zeď. Teda přes, co to je? Podla, z tvý strany je to podlaha, z mý strany je to strop. Jo, to takové... nevidím. No tak teď jsem zales, no. Já jsem tě taky teďku uviděl. A nebo tě vidím? Počkej, co, ty jsi venku? No, to dá. Aha, už možná. Je na tom kontejneru tamhle. Ne, on je tady u mě, pomoc! Vyplýtvej si staminu, chlapče. Ne. Dobrý, utek jsem, pohoda. Já jsem mu utek! Ježiši, já jsem tak dobrý! Jo. Kam asi mohl jít na tu jednu staminu? A stojíš teďka na místě? Já? Aha, já tě vidím. Ne! Ty vole, proč mi se nešlo jít? To si děláš srandu, ach jo. Jen tam zůstaň. Pomoc. Čau, utíkej. Ne! On mě chytil! No ale teďkon kde je ten? A teď se ti plankton pomstil. Ach jo, teďkon kde je Nakaši, mě zajímá. No. Může být tam, kde by on je podle mě někde venku. Ne. Když tě tady zahlídl, jako tak je bude to muset možný, no. A nebo jsem se už přesunul, a nebo no, to taky možný. Jsem taky někdy úplně, ale jinde. No, a taky co dáš Erko, to taky pane? Úplně možný. Ano, správně. No jo. Tak kde seš? Ale ty ho neslyšel jsem, Erko, takže... Ajajaj, správně, this is not good, protože se k tobě blížím, že ty seš na záchodě a děláš tam stolici. A kde seš? Císařskou stolici, ne, já jsem byl celou dobu v lodi. Pojď! Aha! Já jsem okolo ní šel, ale jsem ty jsi byl i v ní? Já jsem vás to viděl celou dobu. OK, já se schovávám a jsem na docela dobrým spotu momentálně teďkon, ale já na ten spot kašlu. Já vím. Já se odsaď ale nemůžu dostat teďkon. Počkej, kdo teďkon hledá teda? Já hledám. Jo, dobře, dobrý, můžu se odsaď dostat. Pohoda. Tak, rychle jdu utíct někam. Ale ještě nevím kam pořádně. Vám, že to bude fungovat. Byl jste někdo ještě tady? Jsem pryč. Tady mi to, aha ne, tak tady už jste asi nejspíš byli. Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, už jdu. To je Minecraft villager. Já myslím, že ten by nikoho nehledal, vy by řekl prostě, ježišmarja. Jo, kámo, já jsem teďko někde, kde jsme, asi nikdo z nás nebyl. Jako tady, jestli mě najdeš, tak se budeš smát, si myslím, že ti to bude líbit. Hele, jdu teďko udělat takovou primitivní věc, která se mi podle mě ale povede. Já dám možná Erko, a ti větší šance je to, že to najdeš. Okay. Hele, já dám teďkon Erko. Okay. Hele, zůstanu takhle, jak jsem, protože podle mě jsem na dobrým spotu. Podle mě tady ani nikdo z vás nepřijde nebo nebyl. Není to nic tajného, je to tady prostě, ale nikdo tady z nás ještě nebyl tady v té lokaci, podle mě, dle mýho názoru. Vybral si krásnou mapu, teda musím říct. Čižiš, kam jsem se to dostal?
Tady nikdo. Hej, tu je Jordan. ty jsi tam neviděl celou dobu. Ježiši, dělej, utíkej, spaš mi mě, dělej. Zdrej, zdrej. Je taky. Já vám nepomůžu, hoši. Pomoc. Dobrý, utekl jsem. Ne, kam šel? Počkat. Ne, on mi pak zmizel. Ne, vidím tě. Utíkej! Ne, moje stamina! Dobí se! Já myslím, že mám docela ještě štěstí, protože docela dobře utíkám. Já nemám žádnou staminu. Já taky ne. Spaš, babe, vrať se sem. Nevrátím. Ty jsi mluvil jako ta týpka z toho, z Příšerky SRO. Vazovský, zase si nevyplnil papíry. Sleduju tě, Vazovský. Já tady celou dobu naháním SpongeBoba. On mě ztratil, prosím. Mě ztratil, já tam neumím vylézt. Aha. Jestli se bavíte o tom žebříku, tak tam jsem taky neuměl vylézt. Pojď sem ti. Ne, proč jsem skočil dolů, když tam neuměl vylézt, já jsem debil. Vidím vás. Ne, pojď sem. Ne. Ah. On mě chytil. Počkej, on nás viděl. Ježíš Maria. No. Tak kde jsi byl, když jsi na... A já vím, kde byl. Že ty jsi v restauraci, v kuchyni. Mohl bych si zajít do restaurace. No, v restauraci na záchodě, určitě. No, to by nás neviděl, kdyby byl na záchodě. Ne, nejsem na záchodě. On bude někde venku, jestli nás záchodě. Mohl bych se spláchnout, to by bylo dobrý. Jsi byl spláchnutý dva? No, jsem plankton spláchnutý. Tak ano, jsem v restauraci. Fakt? Proč jsem tě tam neviděl? A jsem bedně v kuchyni. Co? Pojď do kuchyně, jestli to stihneš, je tady ty jsi byl v bedně! A přesně, koukej, ty tady skáčeš. Ježiši! To si děláš srandu, tak to je hodně hustá skovka. 3, 2, 1, jdeme na to, jdu vás najít. Kde pak jste, ošani? I? Já se bojím. Z vás zase bude v té bedně hnusný. Ne, tam nejsem. Co kdyby si dal Patrika? Já si dám Patrika, jestli chceš. Ale jo, ty... chci. No, aspoň jsem rád, že víte, že jste jako u mě, nebo že vím, že jste u mě někde. Slyšíš od těch zombíků, to je v pohodě. No, jo. A jak když třeba nejsem zrovna u nich, ha? Ne, já tě nevidím, takže tady nejseš. Teď jsi trochu prokec. Tady nejseš. Dobrý. Tak, tady taky nejste, koukám. Co tady, nejste tady? My jako vsadili na takovou divokou vodu, kartu. Hodně divokou. Tady je všechno voda. Samá voda, tak. Kde jste? Hej, aspoň mi řekněte, asi jste vevnitř, anebo venku. Dáme R-ko určitě. Aha, takže jste venku. Jo, dá se říct, jo. Jsme pod vodou pořád. No ale venku! Pane bože, to je hard. Já bych chtěl zkusit tohle, na kaši vidíš na dveře venku? Nebo nevidíš? Nevidím. Nevidíš. Kde jste? Řeknu, ale já se pohybuju, já jsem spadnul, takže jestli to pomůže. Já jsem celou dobu na jednom místě, ale jsem jako relativně vidět, třeba když se tady budeš pohybovat. Kdeže seš? Na dveřích restaurace. A proč mi to říkáš? Teď se můžu dostat. Protože ještě mám 30 sekund. On si je tak jistý tou svojí schopkou, Ježiši. Že? Už tam zas nejsem. To je fakt jako platný, nebo to jsem rád, že to vím. Ale jdu tam skočit znova, už jsem spadnul dvakrát. Ne, třeba já jsem venku, já ti to prozradím. Ahoj! Já tady není čekal na hajzla, než sem přijde. Tak to je dobrý teda, to ti dovedlo. No, ale takže... přesuň se, protože já vím, kde seš přece. Mně jasný, kde je, protože jsi tam hezky podíval. Aha, viděl jsem ten vočas tady. Bum! Dobrý. Počkej, on nejde on vyhrál! Jo! Ježiši, kámo, o takovou setínku. OK, tentokrát hledá na kaši, a kam se já půjdu schovat, to ještě nevím. Já se tím neslyším nic, takže asi dobrý. Teďkom budu hazardovat, hodně hazardovat. Ty jsi chytrej, ale nejchytřejší než já. Tak, já zůstanu asi tady schovaný, doufám, že mě tady z vás nikdo jako nenajde. Řekl bych, že docela dobrý, dobře, já udělám zvuk. Get going! Tak teď jsem nic neslyšel teda vůbec, co mi teda moc nepomohlo. Tak to nemrzí. No, každopádně vidím cca, kde může být citron schovaný. Já si tady tak poskakuju. No, já vidím, kde seš, jakoby, v jaký, jakoby vejšce a tak, ale nemůžu říct kde, že jo, abych tě neprozradil. Jo, citrone, na jakou vejšku chodíš? To by se ti líbilo vědět, co? No, teda. To je hezké, hele, já řeknu, že jsem vevnitř a jsem v restauraci. On byl někde u tebe, že jo? Jo. Dobrý, tak teďko nepůjde aspoň do té restaurace? Ty jsi prošel právě, ale nechytil. Ona, ty furt jsem, tady je už ho naháním. A
Počkej, tak teďko schválně koukat na chat. Teď jsem byl u tebe. Nemusíš neklikat, musíš se mě dotknout. No tak, co? Aha. Tak jako se ještě žádnej seeker nedotkl. Ajajaj. No tak já jsem zvědavý, jestli se sem dostanete, nebo takhle, jestli mě tady vůbec uvidíte. Já jsem nekoukal, kde seš, takže... Nebo ne, jako dostat se sem je lehký, spíš jsem schovaný jenom. A pořád jsi v té restauraci, jo? Jo, furt. Nebo už ne? Restauraci. Ahoj! Tak pojď sem! Pojď sem, pojď sem! Dojď sem, pojď! Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! Před restaurací! La la la! A vyhrál jsem! Nice! Jako já bych stejně nevyběhl dřív, takže tak no. Nice. Ale dobrá skupka. OK, jdu na vás, hoši, tak schválně, kde jste schovaný? Potřebuju takovou menší radu. Jste venku nebo vevnitř? Jsem vevnitř. Já jsem také vevnitř. Jseš vevnitř? Mhm. A nejseš čerou náhodou tady? Záleží, kde myslíš tady? Já jsem tě viděl, když jsem začal. Tak nic no, ale jsem přes okno, ale byla to, hele takhle. Jak jsem se podíval, tak se tím gaučem si nebyl vidět. Fakt jako nebyl. Mhm, takže kdybych se nepostavil. Takže kdyby jsem to neviděl, a nepostavil, já jsem viděl, že tam seš někde. Tak jsem tam zaběhl, ale já bych tam normálně nezaběhl. V lodi není, v lodi jsem já. No tak radši to zkontroluj, minulý jsi tam byl taky. Ne, ale jsem vevnitř. Tak co? Tak co? Jako v budově nebo? No máte ještě no, minuty, já mám už ne, říkat už nemůže říct nic. Nemůžu říct. To je to bedné, strašně dobrá schovka, to tě dobře napadlo. Já nevím, mně přijde, jsem to venku všechno prošel fakt. Byl jsi tady v tom červeném kontejneru? Ne. V něm ne. Já jsem tam citrona. Tam jsem nebyl. Tam nejsem. Ne. Nějaké čičko jedno. On tady opravdu není. Fakt jsem jako vevnitř, nejsem ani v lodi, ani venku, ani v kontejnerech, fakt jsem jako vevnitř. Ty prostě jsi vnitř. Tak. Ty počkej, já jdu sem nahoru, se kouknu, se nahoru není tady. On je v podzemí, hele, on je v podzemí. Já vím, kde bude. Otázka je, jestli to stihneš. No. Mě řekni, kde je, třeba jsem blíž. No, nevím. Já jen tak jako víš co, jen tak to říkám, bylo nemoc. Jasně, nebyl za blbce. Aby třeba vyběhl a jako řekl si, radši uteču, víš co. A teď jsem někoho viděl. Erko, dej Erko. Ne, nemůžu, vy jste tady. Dej Erko. Jo, já ho slyšel. A mám ho tady. Máš jo? Ne, prosím, chytí ho. Ne. Prostě tady byl. Já bych ho chytil, ona zbyla sekunda, že jo, on vyhrál. No, jo. Ježiši. To bylo dobrý, ale. Ale řekl jsi mi to tak jako včas, že ti to ještě vyšlo, no. OK, tohle to je všechno pro tady to video, pokud se vám líbilo, tak budu velice rád za váš palec nahoru, jak jsem říkal, za 7000 lajků se můžete těšit na nějaký další nabušené hide and seek. Každopádně v popise videa máte odkaz na merch, když se ho objednáte, budu za to velice rád a budete patřit do naší opičí rodiny. Taky tam máte odkazy na kanály tady kluků, budu rád za váš follow na Instagram, odběr, zvoneček, budu se na vás těšit do dalšího videa, můžete se podívat na předchozí videa a zatím čus. Čau. Mějte se a čau. Yeah.